U dalšího návodného videa ke hře World of Tanks dnes budeme pokračovat v povídání o personálních misích. Konkrétně uzavřeme mise, které vás dovedou k zisku odměnového stroje Excalibur, to znamená k té druhé sezóně její první části personálních misí. Už jsme si probrali v podstatě Unii, dále Blok a máme za sebou i Alianci. No a teď už nás čeká Koalice. Koalice, to znamená Francie, Československo, Švédsko, Itálie, sice na rozdíl od těch předchozích, tady jsou čtyři národy, jenže ty nemají tolik tanků, možná až na ty Francouze, jako třeba Rusové, Němci, Američané a tak dále. No, půjdeme hned na první misi, což je klíčový cíl. Máte nazbírat celkem 12 000 poškození, respektive rozdat 12 000 poškození nepřátelským těžkým tankům. No a sekundár pak zničit dva kusy nepřátelských vozidel. Tady se pochopitelně vyplatí vzít nějaký těžký tank, protože s těžkým tankem pravděpodobně budete bojovat právě proti těžkým tankům a nazbíráte si to poškození. Nabízí se pochopitelně švédští zásobníci, to znamená ML1, ML2, Kranwagen. Tam je to asi to nejfajnovější, co byste si mohli přát, ale třeba i ten švédský šestkový prémiák, proč ne, napadá mě i Progetto, vůbec všechny ty italské autoloudry, to je dobrá volba, ale nebál bych se ani třeba Škody T50 nebo TVPčka, osobně vím, že jsem to plnil snad i s AMX 1357, takže dá se hodně spolehnout právě na ty zásobníky. Ještě také samozřejmě nemůžu vynechat Lorainu 40T, nebo i třeba takové revalorize, máte velkou alfu, takže je šance, že si docela dost do těch heavy nastřílíte, byť vy nebudete s tímhle strojem bojovat tváří v tvář heavynám, ale zase je to takový sniper. Jdeme na misi číslo 2 pro koalici, pořádná nakládačka se to jmenuje. Kritické zásahy, takže máte zničit vnitřní moduly nebo členy posádky v počtu 40 kusů a ochromit dva kusy nepřátelských vozidel jedním výstřelem. Je jasné, že ochromit můžete artinou, no musíte k tomu mít artinu, takže tady se nedá moc toho vymýšlet vzhledem k těm národům, takže vy si vezmete prostě francouzskou artinu. Já osobně jsem to dělal s devítkovým bečetem, ono to nabíjí nějakých 24-25 sekund, dáváte celkem slušné rány, ale hlavně střílíte docela přesně, takže to ochromení jste schopni dát i třeba více do tankům, trefit mezi ně, takže to určitě ano. A přes vlastně ten sekundár bych doporučoval to plnit, protože ne vždycky se dá ten kritický zásah předpokládat, ono kolikrát trefíte artinou tank, uberete mu, schodíte třeba pásy, ale vůbec žádný modul nezničíte. Pochopitelně, že tu primární podmínku, ty kritické zásahy, můžete udělat i jakýmkoliv jiným tankem. Osobně třeba 1357, právě protože to opravdu píchá jako takový komár, má to hodně nábojů v zásobníku a pokud si tam dáte ještě ten perk na ničení modulu, tak můžete být hodně úspěšní. Půjdeme na třetí misi, což je Vivala Coalition. Máte zničit 20 kusů nepřátelských vozidel, která nepatří ke koalici. To znamená minus ty čtyři země, které reprezentují koalici. No a způsobit 3000 poškození nepřátelským vozidlům. Víte, že já jsem vlastně zničil daleko dříve těch 20 kusů nepřátelských vozidel, než abych splnil těch 3000 poškození. Právě že s těmi lighty jsem tohle to dělal, protože ty zásobníky k tomu úplně vybízejí. Vůbec Lorena, TVPčko, desítkové, Škodovka, T50, všechny ty francouzské lighty jsou na tohleto více než dobré. No a když se podíváme na další misi, což je
čtvrtá hledač cílů, tak máte primární podmínku, umožňujete spojencům způsobit 15 000 poškození nepřátelským vozidlům tím, že je budete odhalovat nebo ničit jejich pásy. No takže není nic snazšího, než jít po nějakých lajtech 12 kutunka, 1390, 75, Francouzi mají moc dobré ty lajty, ale třeba takový opomíjený LC Even, strašně dobré kamo, nesvítíte kolikrát pro ty tanky na otevřeném poli i třeba na 300 metrů, což je super a moc dobře můžete tuhletu misi takto plnit. Samozřejmě problém je s přežitím, protože ty skauti docela hynou. Posuneme se dál, máme tu pátou misi s názvem Bod zlomu. Tady nejste svázaní tím, že byste měli střílet do nepřátelských těžkých tanků, které nepatří ke koalici. Můžete střílet kohokoliv, kromě těch 4 zmíněných národů. No a zničit k tomu 3 nepřátelská vozidla. Za mě osobně klidně tohleto je možné plnit s tanky jako Progetto, Standard B, i zmíněné skauti, protože s těmi skauty je výhoda v tom, že vy dáte právě třeba ty 3 killy docela v pohodě. Představte si situaci, kdy už se chýlí bitva ke konci, je to třeba 10-5, 11-5 a vy jste s těmi skauty anebo s nějakým rychlým středním tankem schopni si dojet třeba pro ty artiny nebo pro nějaká zakempená TDčka. To je jako strašná výhoda a vy si díky tomu můžete hodně pomoci, takže vlastně místo 20 000 můžete znásobit, když zničíte ty 3 nepřátelské tanky, jak můžete znásobit to poškození, které dáte dvakrát a daleko rychleji se přes tuhletu misi přehoupnete. Takže tady doporučuji rozhodně sekundár. Šestá mise na vrcholu Olympu. S tím přežitím tady sekundár, to je v dnešním vodku jako je trošku složité. V každém případě primární podmínka být nejlepší hráč svého týmu podle způsobeného poškození, to znamená nejvíce nastřílet. No, trošku se to míjí s tím přežít, protože vy, když se snažíte o co největší poškození, tak také jste dost často co nejvíce na ráně. Napadá mě proto, že naopak tohleto nechce žádnou skauta, se skautem být nejlepší na damage asi nebude úplně jednoduché a i to přežití je problematické. Tady to bude chtít opravdu nějaké metko, případně se nabízí i nějaké to TDčko. Nemyslím si, že zrovna švédské TDčko, ale třeba napadá mě nějaký Foch B, pokud máte Foch 155, už ten jakoby vyřazený premiák, který, nebo vyřazená desítka, která se stala premiákem, tak tam si myslím, že uspějete, protože vydáte na ten jeden zásobník kolik 2250 poškození, máte tam 750 alfu, 3 náboje, strašně jakoby snadno můžete být nejlepší na poškození. Vím, ten tank má své velké zápory, ale o těch někdy jindy. Jinak TVPčko československé, to se úplně nabízí, Škodovka T50 taky výborná devítka se zásobníkem, určitě můžete odvést hodně moc práce, švédská metka také bych do tohodle výčtu zařadil. Půjdeme zase o ždibíček dál, sedmá mise, první mezi rovnými. No a tady už nastává trošičku problém, protože vy máte zničit 20 kusů nepřátelských vozidel vaší anebo vyšší úrovně, to znamená váš a vyšší týr. To znamená, že třeba s desítkou nebo devítkou je to trošku problematičtější. Nejenom, že tam jezdí lepší hráči na těch týrech, to znamená zničit tanky není tam až zase tak jednoduché, ale hlavně jste omezení tím, že prostě s desítkou, když budete proti devítkám a osmičkám, tak v podstatě máte proti sobě jenom 3 tanky, které by se vám do té mise započítávaly. Takže naopak, tady to chce vytáhnout ty tanky týru 6-7. Osmičkám bych se vyhnul, ale jenom z toho důvodu, ono je to vlastně ideální, protože vy furt jezdíte proti těm devítkám a desítkám. Jenže ty osmičky jsou natolik dneska slabé, pokud tedy nepočítám až na nějaké výjimky, že
bych radši se držel toho týru 6 a 7. To mi přijde opravdu jako ideální. Samozřejmě, že na způsobení 3000 poškození nepřátelským vozidlům to zrovna není, to je pravda. Ale vytáhnete skauty francouzské, zásobník ideálně, dost často budete jezdit prostě proti vyšším týrům a na konci doklepávat tanky, artiny, to je přesně to, co vy potřebujete a nebudete mít prostě problém pak s plněním téhleté mise. Třeba i českou Škodovku T40 bych se nebál vůbec vzít, případně Škodovku T25, kdybyste chtěli nějaký ten zásobníček. Samozřejmě francouzská TDčka, švédská TDčka, taky si myslím, že třeba s UDSem nebo s S1 byste mohli být úspěšní. Jsme u osmé mise s vaší pomocí. Tady máte spojencům umožnit tím, že budete spotovat nebo ničit pásy nepřátelských vozidel, tak to do pomoci ke zničení 10 kusů nepřátelských tanků, no a sekundár zničit znehybněné nepřátelské vozidlo. Není nic lepšího na zničení nepřátelského vozidla znehybněného, než je autoloader. Prostě jakmile máte zásobník, tak dokážete ty tanky efektivně ničit právě na pásech. Proč je to Pantera? Máte tam Standarda, TVPko, Škodovku, tohleto Kranwagny, Emilové, tohleto jsou stroje, které rozhodně doporučit mohu, ale určitě se najde i řada dalších tanků, se kterými se to dá, ale myslím si, že právě můžete dost si vyhrát zase s těmi francouzskými lighty, protože vy dokážete nejenom ničit přes ten pás, ale dokážete i spotovat, takže i ke konci prostě nestřílet do těch artin a nechat spojence, ať je zničí sami. Jdeme na devátou misi tváří v tvář. Opět máte tady zase 15 000 poškození, ale nastřílet během prvních 3 minut bitvy. No a sekundár zničit všechna nepřátelská vozidla nebo ubránit obsadit základnu, neboli tedy vyhrát bitvu. To samozřejmě je fajn, když se to stane, ale prostě public je public, ne vždycky se dá, nebo téměř málo kdy se dá prostě spolehnout na váš vlastní tým, takže tady bych úplně si nebyl jist, jestli prostě s tou výhrou můžete počítat. S čím ale můžete počítat je, že prostě máte ty 3 minuty na to, abyste 15 000 poškození rozdali. Zase tady si myslím, že úplně TDčka neuspějí, protože vy se dostanete do nějaké pozice, nepřítel bude hrát ze začátku dost opatrně, moc si tam toho nenastřílíte, je pravděpodobné, že spíše to bude chtít nějaké metko, ani ne toho lighta. Samozřejmě, že se také nabízí třeba i artina. Ty francouzské artiny, osmičková, devítková, desítková, i když desítková ne, protože tam má ten zásobník a nabíjí to strašně dlouho, takže to ne, ale osmička, devítka, myslím si, že můžou být hodně platné. Metka tady asi budou vládnout, protože s těžkým tankem, než se někam dodrápete, zase uteče vám strašně moc času. Ono i v těch metkách uvidíte, jak ten čas se ukrajuje, když budete na nějaké malinovce, prochorovce, než potkáte nějakého nepřítele, kterého můžete střílet, tak najednou vám bude připadat, že 3 minuty jsou strašně, strašně rychle za vámi, přitom někdy už po 3 minutách končí bitva. Takže určitě bych doporučil hlavně Švédové tady budou rozhodně platní, Italové to samé. A pochopitelně čím vyšší týr, tím rozhodně lépe pro vás, protože rychleji se dostanete přes tuhletu misi. Máme tady už misi číslo 10. Pro koalici máme tady zase sekundár přežít bitvu, to je takové přežít, vyhrát, pořád skoro dokola, nevadí, tentokrát přežít. No a máte být na konci nejlepší na XP. Není nic lepšího nebo jednoduššího, než tuhletu misi udělat s nějakým lightem, protože lighti, pokud si nastřílíte něco, tak vás to katapultuje v těch expech daleko výše. Nemusíte mít killy, i když killy jsou samozřejmě ještě lepší na to, ale o spotování ani tak nejde, na to za to moc expu nemáte.
ale pokud si dokážete něco nastřílet v průběhu bitvy, hlavně ke konci, tak vás to dost významně katapultuje. Samozřejmě ideální právě ty killy, to je to, co vás posouvá na těch expik nahoru a obecně tedy light, takže tady se zaměřit hodně na Francouze, ale metka budou hned zatím, samozřejmě s Artinou nejlepší na XP, to je dost těžké, s těžkým tankem musíte mít štěstí na tým, jak váš, tak nepřátelský, no a z TDčky to není potřeba ani rozebírat. Půjdeme na 11. misi lovení lovců. Primár zničit 10 kusů nepřátelských stíhačů tanků, takže 10 TDček, no a sekundár způsobit 2500 poškození nepřátelským vozidlům. No, pokud byste chtěli sekundár plnit, což určitě by vám pomohlo při plnění téhle mise, tak přece 2500, to už chce vzít nějakou osmičku, devítku, desítku. 2500 s šestkou, sedmičkou, to už byste si mohli gratulovat, tam bych určitě do toho nešel. Ale osobně, vidíte, že jsem se na to vykašlal a plnil jsem to nejspíše s nějakou šestkou, sedmičkou, kde prostě ty tanky mají málo HPček, nejsou tam moc zkušení hráči, takže těch 10 TDček zničit není zase až takový problém. Samozřejmě se mi stávalo klasika, co, že jsem proti sobě měl třeba jenom jedno TDčko, nebo někdy i žádné. To se to pak plní, to si můžete rozkrájet a nesplníte vůbec nic. 12. mise, neopravitelné škody. Máte tedy v primáru způsobit 25 000 poškození nepřátelským vozidlům, takže rozdat 25 000 damage a sekundár zničit 2 kusy nepřátelských vozidel. Opět ideální mise na to, abyste si pomáhali právě tím sekundárem, takže vy prostě s nějakým osmičkovým, devítkovým, desítkovým scoutem, metkem nastřílíte 2,5-3 tisíce poškození díky té rychlosti, zničíte 2 nepřátelská vozidla, nějakého třeba scouta, pak ke konci třeba nějakou artinu a rázem máte dvojnásobek. Tady tohle to bych opravdu přenechal, co se týče toho sekundáru, lehkým tankům anebo středním tankům, ale určitě se to dá i dobře splnit s těžkým tankem, který zase rozdává to poškození. TDčka ani artiny bych do toho ani artiny bych do toho úplně netahal. 13. mise se srdečným pozdravem máte zničit 5 artin. No a způsobit 3000 poškození nepřátelským vozidlům. Jak si myslíte, že probíhala tahle ta mise v mém podání? No, podobně jako ta předchozí. To znamená, když mám zničit 5 artin, tak samozřejmě proti mně žádné artiny nejsou. Nebo prostě prohrajeme, dostaneme totálně přes řepu a těžko se k nepřátelskému dělostřelectvu dostanu. Já jsem to dělal tak, že jsem si vzal lighta francouzského, ať už jakéhokoliv, v mém borání 1357 a i když ten můj tým prostě prohrával, tak jsem si objel půlku mapy a pro tu artinu nebo dvě jsem si zajel, takže proto také nemám způsoben, nemám splněn ani sekundár, protože zkrátka zničit 5 artin není úplně tak jako na pohodu, někdy zase jsou vaši až moc dobří a zničí ty artiny místo vás, s tím také potřeba počítat, takže já si myslím, že s tím scoutem je to nejlepší. Samozřejmě ne už pro ten sekundár. No a 14. mise Bitva volá, takže jsme u předposlední mise. Bitva volá je 14. mise, takže máme tady primárku způsobit 6x zásah, který probije pancíř během prvních 4 minut bitvy a sekundár zničit 2 kusy nepřátelských vozidel. Tady rozhodně doporučuji splnit sekundární podmínky, které vám opět zdvojnásobí ten postup v tom primáru, protože během prvních 4 minut bitvy způsobit probití pancíře. No, samozřejmě, že lze si pomoct prémiovou municí, to vám zvýší šance, že prostě tohleto splníte. Ne vždycky to jde, máte prostě mapy, kde 6x zásah znamená, že se 6x nepřítele ukážete a ten vás mezi tím 4x zničí, takže to opravdu není jednoduchá záležitost. Záleží, jak to berete, ale osobně samozřejmě zapomeňte na artiny,
jo, protože musíte probít pancíř. Zapomeňte i na TDčka, pokud nemáte nějaké rychlopalné, ale nemyslím si, že by tam bylo něco zajímavého v těch národech za tu koalici. No takže zbývá těžký tank, ale těžký tank zase šestkrát probít, dost pomalu to prostě nabíjí, nemyslím si, že by to bylo ideální, byť když vytáhnete třeba nějaký těžký tank na nižším týru, tak byste mohli být úspěšní, že ta koalice tam skoro žádné těžké tanky nemá, snad jenom u Francouzů třeba Arl. No, ale zase jsme u těch autoloudrů. Italové nabízejí se vyloženě jako to ideální. Francouzský scout také může být, ale třeba u těch československých tanků zase jenom ta devítka, desítka, katastrofální sedmička, osmička, to bych si absolutně odpustil. Nebo můžete jít po české T-25, má to ten zásobníček, proč by ne. Ty 4 minuty se totiž zdají, jakože to je hrozně moc času, ale opak je pravdou. No a půjdeme na 15. misi, poslední misi za koalici, bude to legendární. Takže tahle ta legendární hláška z legendárního seriálu se nám tady objevila. Primární podmínky je získat 8 kusů odměn v kategorii hrdinové bitvy nebo epických medailí a k tomu ještě sekundár získat v bitvě celkem 2 kusy odměn v kategorii hrdinové bitvy nebo epických medailí. Co to znamená, jaké jsou to medaile? Pojďme se na to podívat. Takže hrdinové bitvy, to jsou tyhle ty medaile. Válečník, velká ráže, spojenec, máme tady ostřelovače, hlídku, ocelová zeď, pak tady máme obránce, máme tady útočníka a máme tady průzkumníka, takže tyhle ty medaile, a nebo musíte získat ty epické medaile, což je dost někdy těžké, protože třeba asi Kolobanovou medaili nebo Radley Waltersovou půlovou medaili nebude to úplně snadné získat, stejně jako tady Goreho medaile. Spíše třeba ten orlík se scoutem, to by šlo, tady se skutečně zamyslete, co máte za tanky, abyste mohli takovéhle medaile získávat, ale vidíte, že dost jich mám v jednotkách kusů, ale třeba paskučo medaile 314 kusů, to znamená zničit dvě nepřátelské artiny, to už je něco, co se dá předpokládat, že byste mohli získat, jenže na to je potřeba většinou scout, takže francouzští lajti. No a dost pravděpodobné, že i právě s těmi lajty získáte hlídku a nebo průzkumníka, takže docela já bych být vámi sázel na to lajta, anebo něco, s čím nastřílíte, dost poškození. To znamená na tu velkou ráži ideálně buď to nějaké TDčko, anebo ještě lépe těžký tank, jenže u těch Švédů spíše se dá mluvit o těžkých tancích logicky, takže ta osmička, devítka, desítka, ML1, ML2 a Kranwagen. No a ten válečník, to je zase medaile, která je spíše bližší těm metkům, protože vy si dokážete dostřelovat ty tanky, dokážete je ničit spolehlivě, takže tak. No a samozřejmě někdy se do toho připlete, myslete na to, že ten sekundár jsou dvě medaile. To znamená, někdy prostě je fajn také jít kepovat. Je to prostě ošidné, víte, že já mám prostě 53 útočníků, opravdu mě kepovat jen tak neuvidíte. A někdy to tak zkrátka je, hold i při nějakém tom rozhodnutějším stavu, jít si tam prostě kepovat a už se vykašlat na to, nastřílet si něco. Hold někdy účel světí prostředky. To bylo z mého pohledu všech popsaných 15 misí na Excalibra za koalici. Já doufám, že tenhle ten návod nebo návodné video pro vás bylo nějakým způsobem užitečné, že třeba vás navedlo k plnění některých misí s určitým specifickým tankem. Vždycky říkám, je potřeba si to trošku analyzovat v hlavě, jaké tanky mám, jaké tanky jsou na tuto, na tu kterou misi vhodné.
a podle toho se pak zařídit. Dost mě pak také pomohlo to, že jsem prostě si vzal nějaký tank, se kterým jsem si myslel, ano, s tím to můžu splnit, a jezdil jsem si. Bez ohledu na to, aniž bych prostě myslel na to, ježiš, teď musím tohleto, teď musím tamhleto, a ono to nějak šlo. Samozřejmě, že v určité fázi hry je dobré se na to zamyslet, třeba že máte zničit Artiny a vidíte, že proti vám jsou tři a váš tým je prostě někde, nepřátelský někde, a vy máte volnou cestu, tak prostě si jedete pro Artiny. Tak. Takže děkuju za to, že jste se dokoukali až sem, opět to bylo zase delší, ale prostě tady máte 15 misí, i tak jsem to snažil prostě prolétnout, jak jenom to šlo, tak ale abyste si z toho něco odnesli, což se doufám stalo. Pokud tomu tak bylo, budu rád za like, za sdílení a tak dále a tak dále. No a budu se těšit třeba u dalších videí k dalším misím, tentokrát na Chiméru, což je další odměnový tank v této druhé kampani. No a samozřejmě budu se těšit i u replayů, recenzí a návodu z vodka. Mějte se.